Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám na kanále Jacob.cz. Na začátek bych sem chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si to vážím, moc děkuju, jste úžasný, jen tak dál. A na začátek bych sem se chtěl omluvit, že včera v sobotu nevyšly videa, ale byl jsem v práci momentálně, začal léto, takže už se mi rozjíždí dvě práce. A tímto teda navazuju na to, že přeju všem krásné, poklidné prázdniny letní a užijte si dovolený léto celkově u babiček, u dědičků, známe to, prostě všem přeju krásné léto. Dále na to chci navázat tím, že můj kanál nezastavuju, ale videa nebudu vydávat tak pravidelně, jako tomu bylo prostě doposavať. Je to z toho důvodu, že všichni stejně budeme pryč, cestovat nebo tak něco, nebudeme sedět doma, bude hezký a tak. A skrz tu mojí i práci, takže jednou za, já nevím, ob týden třeba nebo ob dva týdny video bude, nemusíte se bát, určitě budu dělat novinky z CMK a další věci. Dáme třeba pár kol Eurotracku, potom bude vycházet, že jo, nový FCčko a takovýhle věci, takže nemusíte se bát, můj kanál nezastavuju, ale je to jenom takhle dopředu. Každopádně tady dohrajeme naší Euro, Češi už vypadli, ano, vím to, ale tady ve hře je furt mám, takže uvidíme, jak se bude dařit. A pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte ho zaházet lajkama, komentářema a odběrama. Já nebudu zdržovat a jdeme do hry. Máme tady dvě červený, já to nechám bejt, takhle to prohodím na tento zápas. A tak. Mi to uteklo, ale každopádně si dneska dáme tady teda Slovensko. A potom Česko. No. Vidíme, jak se jim dneska Slovákům bude dařit. V reálu, ale i tady. A doufám, že aspoň postoupí. I když ten los je proti Anglii docela těžký, ale budiš. Ale jdeme na to, já vás tady ještě jednou vítám, my se budeme snažit, ať se dostaneme tady, co nejdál, aspoň ve hře, a tak, ty záseky, dobrý, tak, nikdo klasika, tak to zkusíme takhle. Nastavím tohle. Proti Srbsku to bude taky zajímavost. Ale jak říkám, dá se hrát proti každému, když prohráváte. Tak. Jak jsem říkal, pokud se video bude líbit, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr. A tohle je příležitost. A je tam 1-0. Hezky pěkně, super. Tak. Začali jsme hezky. Jo. Se omlouvám, jsem odepisoval, takže. Ale každopádně, už jsem tady. Hmm.
To nám nevyšlo. Jinak včera teda v Německu pěkná bouřka při zápase. Německo někdo. Teď pozor tady. 1-1. Srovnáno. Škoda. No, Blahovič. Ne, tak Tadič. Myslel jsem, že to bude Blahovič, alebo to Tadič. Ale... Taky pěkný. Moc. Jo, jinak teda doufám, že se na mě nebudete zlobit skrz ty videa, že nebudu vycházet tak pravidelně, nebo každý, snažím se pravidelně, každý prostě normální víkend. Ale, jak jsem říkal, nebojte, videa vyjdou přes prázdniny určitě. A... Ale ne v takový míře, jaký vycházeli normálně. A po prázdninách se uvidíme zpátky. Už budeme mít hotovou i druhou ligu. Na hraní v kariéře určitě. Pojď, pojď. Byl hezký míč pro Máka. Juuu, škoda. No. Já si přes prázdniny taky odpočinu určitě od videí. Takže... To bude fajn. A... Jinak ještě někdo mi říkal, jestli budou F1čky, omlouvám se, ale ty F1čky prostě ta moje sestava nezvládá a nebo jako zvládá, ale ty tu grafiku ne. Takže až budu mít nový počítač, což plánuji někdy jaro, podzim, zima, tenhle rok, tak určitě... Ty vole, 2-1. Určitě potom příští rok rozjedeme zase úplně nový hry. Bude to o dost lepší, protože ta sestava, co chci, tak bude podporovat vlastně nejnovější hry. A nebudou tam žádný problémy. Já mám totiž, grafiku mám dobrou. Tu mám 1060, vlastně asi 6 GB. Takže to jako je v pohodě. Ale operační systém je z kalkulačky, takže tam je ten největší zádrhel. To je nějaká i5, já nevím, 30 něco ještě prostě, úplně fakt kalkulačka. Takže se ani divím, jakože... Tak to byla škoda. Takže se ani nedivím, že jakoby většina těch her prostě nějak nefunguje, nejde. Divím se, že mi to rozjede tady vůbec FIFU. A neseká se tak jako, že by to bylo nějaký úplně brutální. Takže... Takže tak. Ale... Ty vole, tak... Co dělá ten brankář, ty? Srbsko, no, jako dobrý. Tak. Měl bych se začít snažit. A minule jsme taky prohrávali. A... Pak jsem to zachránil. Uvidíme, jestli se to povede i dneska. Zachránit. Škoda. Jako šance tam jsou, ale pokaždý vždycky jenom vedle. Tu bránu bych posunul.
No, to je jasný, já bych tu bránu posunul a ono by to fakt fungovalo. Zkusíme z dálky. Wow, škoda. Ta se snášela, jo. No, tady máš. Ty krása, co chýbalo. No, škoda. Ten by byl pěkný, ale... No, 3-1, jo. Pěkný výprask. Nic. No. Střílej. Yes! 3-2. Hezky, pěkně. Super. Polívka snižuje. Jo, tak snížili jsme, teď bude konec, takže super. No, tak, nebudu zdržovat, jdeme do druhý půlky. Tradič, ten tam vládne. Hansko. Hansko střel. Paráda. Ups, jsem přesně čekal, že proto jsem šel k zemi. Ale on. Taky dobrý. Tak. 3-2, docela fajn. Na to, že už je to čtvrtfinále, nebo co to je? Jo, čtvrtfinále. Tak. Docela fajn. Už pomůžem bojovat. Teď nevím, proč se tak zastavil. To někdo doběhnout. Tak. Jo, než se otočí ty hráči, tak budou Vánoce. Pojď, pojď. Nikdo ti tam nezabíhá, musíš to vzít na sebe. Asi škoda, takový kousek. No, to mě mrzí tyhle a bude asi mrzet tyhle střely. No. Jak venku pěkný teplo. Já vím, je léto. Ale jenom to říkám, ne, že bych se stěžoval. Jaj. Dobrý. Aspoň, že tak. Bojujeme až do konce, ale... Takže tak. Už to můžu... Nemůžu, protože Jarmil. Ty vole. Tam ani nikdo nezabíhá, nic. Prostě. No, tak, to nevím. Tady ty hráči jsou nějaký úplně
mimo. No. Nechal to být? Nenechal. Dobře. Ale žlutá, dobrý. Teď jsem mohl vystřídat, ale nestihl jsem to, tak při dalším. Ale proč tam nešel? Co to bylo? On se zastaví a nechá to být, tak. Jo. Tam nikdo není, samozřejmě. Ten taky. Tam nechal být. Třeba by góla na vyrovnání. 3-3, úplná paráda. No, jdeme. Ne. Nic. No. No. Už nemůže, ty vole, je tam! 3-3! V 83. minutě. Yes. Haraslín. Super. Střídáme ji tady. To je do prodloužení, se to bude hodit. Nechat vystřídat. Teda nestřídat. Dobrý. Pěkný. Pěkný. Oni vůbec nestíhají, nebo já nevím, co dělají ty hráči. Ty vole, teď tam mohl bejt. Proč tam neběhaj? Nevím. Ale okej, no. 92. minutu. Už hrajeme nastavení, takže je to jasný, jdeme do prodloužení asi nejspíš. To je... Tak možná, že ne, pokud to neupískne. Yes! Yes! 4-3 dáme, pánové! Minutka nastavení k dobru. A postupujeme. Super. Slovensko postupuje dál. Yes. Tak na to, jak jsem na ně nadával, tak první a poslední gol Polívky stál za to teda. Super. Vždycky pěkně. Yes. No, tak jo, dáma pánové, Slovensko postupuje na mistrovství světa dál. Do čtvrtfinále. Tak Polívka dokonce hat-trick. OK. To jsem si nevšiml. Ale to je vše. A tady ještě. S kým kdo bude hrát? Francie, Česko, no. To nás čeká teď, takže to bude ty vole, Slovinsko, Španělsko, Chorvatsko, Belgie a Georgie, Německo. A teď mi tak došlo, ono tady není vůbec Anglie.
Ha. Ivan. No nic, dáme pánové, tak se mějte a u dalšího dnešního druhého videa právě tady z FC24 se s váma loučím a těším právě teď za Česko. Tak jo, zatím čau.